Po něm přišla veliká, vytáhl jsem pašíka. Přijel jsem do Bohdíkova, já proto píšu tyhle slova. Přátelé se sešli znova, pařma byla veliká. Makali jsme jako svině, nikdo přitom nejeká. Tomáš stál 5 let pěny, plíce měl již zahulený. Ulil jednu za druhou, večer skončil s Verunou. Já, aha, oh yeah, skončili